Ani sebe. A teď jsi zase zpátky v Brně, kde jsi byl tu první polovinu, jak jsi říkal. To se krásně podařilo. No, vlastně jsem potkal nešťastného Morávka na národní třídě a ten říkal, že ho vyhodili z Vinohrad s nápadem inscenovat Amadea, takže to udělá na provázku. A říkám, kdo ti to bude hrát? A on se chvilku zamyslel a řekl, ty. A říkám, a toho Amadea, toho bude hrát tvůj syn. No a bylo rozhodnuto. No, takže vlastně v podstatě takhle, on už tam měl 2 roky kluka v angažmá a takhle vlastně došlo k tomu rozhodnutí. Takže já jsem rád, že to takhle dopadlo. No. No a pak si zkusili takový mírný producentství, že když si dělal ty 3 filmové příběhy vždycky podle Miroslava Donutila. No to už je dávno. No dobře, ale mám zase řada herců, to nikdy neskusí, ale takovýho trochu producenta jsi tam dělal, ne? Trochu jo, protože já jsem si sám psal náměty a scénáře jsem upravoval a vlastně 6 let jsme točili ty příběhy 3+1, takže vlastně máš pravdu. Obsazení jsi trošku dělal? Byl to takový tvůj projekt.
Tam se děli takové věci, že my jsme třeba přijeli do jednoho města, kde nám ten starosta slíbil, že to tam bude zadarmo možno točit. A když tam přijel produkční, tak mu ten starosta řekl, ne, 180 tisíc, ono to neprošlo Radou. A já jsem tam přijel znovu, říkám, vy jste nám slíbil zadarmo. Říkám, bohužel Radou to nepřišlo. Neprošlo. Já říkám, tak já zatelefonuju do Anna Hlubokou, tam nám to slíbili. Počkejte, já skočím ještě do té Rady, ono to možná projde. Jo. Projde. Za chvilku se vrátil tak 40 jenom. Já říkám, ne, já volám na Hlubokou, tam je to zadarmo. Jo. On říká, tak já tam ještě do té Rady zajdu, ta Rada furt zasedá, a za chvilku se vrátil, říká, tak je to zadarmo, vidíte. Tohle jsme si mohli ušetřit. No tak, ale vidíš, že tohle máš v tomhle oboru velmi vzácný zážitek a zkušenosti, protože jako herec by se neměl, tyhle ty producentský. No jasně, to je krásný, no já jsem rád, že a to tě nechytlo, že bys to dělal dál? Ne, to mě nechytlo. Ne. Proč ne? No, protože to kvůli tomu letom. To si myslím, že to je zbytečná starost navíc, jako já rád hraju divadlo a film a televizi. A to je taky krásný. Teď mě žena přinesla z bulváru, víš, napsaný takový článek, že nemám do čeho píchnout, nikde netočím, nic nehraju, chodím prosit do Národního, aby mě vzali zpátky, a ona mi říká, kam chodíš, já už tě dva měsíce neviděla. Podívej, bulvár vychází vždycky z toho, že kdo je známý, je troska. No? Ty seš troska. A já bych tě uklidnil, my jsme s Ivanou úplně v katastrofálním vztahu. Se rozpadáme. Ale já se to dozvím vždycky jenom proto, že někdo s tím přiběhne, buď od někud z toalety, nebo tak tam leželo tohle. A tak se člověk dozví, jak strašný život žije, takže to tě nemůže minout. Těžce nemocnej jsem byl, jsem odlítal z letiště, jsem si to viděl, titulní fotka, rozumíš, těžce nemocnej umírá, říkám, je, já budu dlouho žít, to bylo hezký. A co ti bylo, co ti bylo? Jo, no strašně, tak jsem byl na tom podobně, jak vy s tou Ivanou. No. Taky, jo, rozpad. No, taky rozpad totální, komplet, všecko se rozpadalo, už jsem se nemohl ani pohybovat a... nemocnice a operace. A dokonce tam bylo napsáno, neuvidíte-li ho na konci roku, je mrtvej. Tak to jako... bylo pro ty, jako by byli méně chápaví, aby věděli, proč ještě nevidějí, že seš mrtvej. No a my, když jsme takhle početnější rodina, my někdy obsadíme i 3 až 4 tituly. Oni si nás rozdělejí, víš. A nemáš toho radost nějak? Jako ne, ale já to nesleduju vůbec, ale občas mě to někdo donese. Ale druhá pravda je, musím říct, že my si to dáváme doma jako velkou zábavu. Že si to tak jako recitujeme, jako tu hrůzu, jakou prožíváme, víš. To tě baví pořád? No někdy, ne, tak oni jsou tak debilně formulovaný ty věty, že to Šimek s Grossmanem by nenapsali líp. No debilně formulovaný to je, to máš pravdu, jako, ale že bych si to recitoval teda ještě doma. No to, kdybych ti přečet něco o tobě s přednesem. Tak ono bys viděl, jo, od tebe bych si to nechal, že to je docela dobrý. Ono to má svůj náboj, to normální člověk neudělá. Na to musíš být disponovaný. To je fakt, že na tomhle se můžeme domluvit, že jednou uděláme takový večírek, víš, takový pásmo. A budete mě s Ivanou číst o mně. No a ty bys si mohl číst o nás na oplátku, zase. Na oplátku. A to by nás mohlo dělat víc, takový pásmo, že bychom s tím jezdili. Jo. No a no dobře, tak to u takových velkých rolí, jako hraješ ty, to moc nehrozí, že tě vystřihnou, protože by vystřihli vlastně ten příběh nebo toto. Ale co teď teda budeš hrát? Tak především to no, Amadea, vlastně? To je jasný, jako to na každý to představení se těším velmi, teď jsme byli v Karlových Varech, v tomto sále před týdnem, jsme hráli 2x po sobě, jinak točím seriál, který se jmenuje Ve znamení koně, točím britský seriál, který se točí ale pro české poměry, jmenuje se Doktor Martin, kde toho Martina teda mám tu čest hrát, no a točím film s jedním mladým polským režisérem, který se jmenuje Návrat do Říma. A typově, jsou to kladný postavy, nebo je tam něco záporného? Ten doktor je veskrze kladný, nerudný pán. No. A co se týče toho druhého seriálu, tak tam jsem takový podnikatel a podnikáme s Bolkem Polívkou, čili je to rizikový podnikání. Rizikový podnikání. Ale ty si, taky by to šlo, že byste řekli včera nic novýho. Já si to v praxi nedovedu teda představit, protože bychom nemohli referovat o daních, nemohli bychom referovat o politice, nemohli bychom referovat o tom, co se odehrává na vládě. To si myslím, že by to na těch novinách trošku dost bylo poznat. No ale zase upřímně, já když bych si koupil noviny jako pan Babiš třeba, a vy byste mě denně mastili tam, Kraus je pitomec a tohle udělal blbě a to, tak jako bych si říkal, tak já jsem si na tohle koupil noviny, aby jste se denně soustředili hlavně na mě, jako? No, tak když by to toho majitele nebo vás přestalo bavit, tak hold vymění šéfredaktora a dá tam někoho, komu povolnějšího. Komu to nebude vadit, že bude pracovat.
podle nějakého diktátu? No tak ona je to u nás taky novinka, protože my jsme tady měli doposud zahraniční vlastníky, že jo? A teď se to vyměnilo jak u bulváru, tak u toho denního tisku. A máme tady takový problém, my tu máme vlastně Troje noviny alias Dvoje. Tak. Právo a Lidovky a Mladá fronta jsou jedny. Tu máme Dvoje noviny, není to málo na tu zem? Ne, já si myslím, že ne, že novin máme až dost, ale když jste mluvil o těch vlastnících, tak je pravda, že moje zkušenost se zahraničními vlastníky byla veskrze pozitivní, protože naposledy, když jsme pracovali v Aktuálně, tak nás vlastnil americký investiční fond a Američané se skutečně nezajímali o tom, co píšeme na homepage Aktuálně.cz. No to věřím a druhá věc je to, jako kdybych já měl noviny na Madagaskaru, tak taky nebudu žít tím, co se tam zrovna píše. Proto říkám, že to bylo pro nás docela výhodné. Pro vás docela výhodně a taky se jim dalo vysvětlit, že to děláte dobře, protože to je takhle, oni tomu nikdy nerozuměli pořádně, ne? No, myslím si, že by museli věnovat hodně energie, aby pochopili česká média. No, česká média, českou společnost, on takový majitel vztah k té zemi nemůže mít, že jo? No, ale oni se do toho pouštějí teda s tím, že vlastně některý taky odešli, že by se tam dostali pod vliv a že ty noviny teda tím pádem jsou netransparentní, ale zase, když se transparentně ví, koho to je, no, tak se dá počítat případně i s tím, že k němu budete možná milosrdnější. Já myslím, že milosrdní k němu opravdu nejsme, protože v poslední době myslím, že nebyl nadšen několika články, které jsme napsali. Byl to článek třeba o tom, že ANO se začíná drolit, protože je to slepenec různorodých osobností, kteří mají problém držet pohromadě. Naposledy to byl článek o tom, kam všude nastoupili lidé spojení buď s Agrofertem nebo s Andrejem Babišem. Takže to jsou věci, které ho rozhodně těšit nemohou, ale myslím si, že moc dobře chápe, že to jsou věci, které v těch novinách vycházet musí, protože pokud máme být nezávislými, tak nemůžeme říct, tomu se radši věnovat nebudeme, protože to by se asi majiteli nelíbilo. No ale takovou velkou, takový vzruch vyvolala ta aféra s OKD v rámci té kauzy, že ten právník pana Sobotky vlastně připravil, nebo dělal ten dopis, který pak se odeslal do Evropské unie, že vlastně souvisel s tím odhadem té kupní ceny, tak tam o tom se zmiňovala řada novinářů, že tam už jste teda útočili vlastně na politického soupeře pana Babiše prostřednictvím médií. Ostatně řekl to i premiér. Co se týče politiků, to je celkem běžná obrana. Ve chvíli, kdy jim dojdu argumenty, tak začnou mluvit o tom, že novináře někdo platí, někdo jim to přinesl na zlatém podnose, někdo jim to nadiktoval, nebo dělají, jak oni říkají, v žoldu jeho politického protivníka. Na to jsme si docela zvykli a je to tak vždycky, když jim dojdu argumenty. A co se týče toho, že to říkají novináři, no to můžu říct opravdu jenom to, že u toho nebyli, tak o tom nemají co mluvit, protože o tom opravdu nic neví. Ne, ale tak podívejte, Petr Nečas tady přednášel na právnické fakultě. To je taky hezký. Čili, jak jsem říkal na začátku, trošku se to otočilo dneska. Ano. Jako i do vězení je vlastně oslava. A směřovat tam je už taky začátek takový popularity. Řekl, že ty články nepřinesly nic nového, že to bylo všechno recykláty. Já myslím, že spíš je potřeba vědět, jaký vztah má Petr Nečas k novinářům. Já si myslím, že nám v životě neodpustí to, že jsme zveřejnili výplatnici Jany Nagyové a skoro okolností jsme to byli my, takže ten jeho vztah k nám je. Dobře, je ale řekl, že to byly všechno recykláty. Byly nebo ne? Nebyly, jednoznačně nebyly. Ta informace, že premiérův přítel a právník Radek Pokorný zpracovával podklady, které potom ministerstvo financí potažmo stát poslali do Bruselu jako potvrzení toho, že státu nevznikla škoda, tak to byla zcela jistě nová informace. Ono se vědělo, že spolupracovali, že jsou spolužáci, že ano, jo, a tak ano, dále, o tom ano, se spekulovalo. Ale že přímo tenhle ten dopis připravovala jeho advokátní kancelář a potom ministerstvo financí ho bez nějaké další korekce poslalo do Bruselu, tak to se nevědělo. To se nevědělo. No ale oni byli rozrušeni, jedna tradiční otázka, proč zrovna teď, což mě rozesmává už taky. To je vždycky. To je vždycky. Pak mě zaujalo, co si myslíte o tom. Tak když premiér řekne, všimněte si, z kterých novin to jde, mě by jako novináře, kterým naštěstí nejsem, zajímalo, jestli je to pravda nebo ne, hlavně. Protože to, ať to napíše třeba ďábel, když to je pravda. A je mi pak jedno, kdo. Ale on řekne, všimněte si, z kterých novin to je. A polovina těch novinářů skutečně začne sloužit tomu politikovi a začnou říkat, to je pravda, ono je to vlastně z Babišových novin. No, ale na to bohužel prostě nemůžu říct nic jiného, než že můžeme to dokola stokrát opakovat, ale prostě je to tak, a jestli v tom hledáte něco jiného, tak je nám líto, zabývejte se tou podstatou. No a tak jaká je ta kvalita těch českých novinářů? Když dneska tam děláte šéfredaktorku, tak je potřebujete kvalitní novináře? Já musím říct, že v Mladé frontě je spousta dobrých lidí,
Teď už si myslím, že i odolných lidí, protože to pro ně nebyla ta situace úplně jednoduchá, protože samozřejmě spousta lidí, kteří stojí mimo ty noviny, spousta novinářů, tak se dívají skrz prsty na ně, že tam stále pracují, že tam chtějí pracovat. Takže to pro ně není úplně jednoduchý, ale já jim vždycky říkám, dělejte to, jak nejlíp umíte, což oni se snaží, a myslím si, že jedině tak se dá v té firmě pracovat. No a tak globálně kvalita novinářů? Jde to nahoru? Já můžu hodnotit lidi, za který jsem zodpovědná, a s těma jsem spokojená. To, co je mimo Mafru, to bych hodnotila velmi nerada. Každopádně můžu říct, že je pár lidí na trhu, který bych ještě ráda v Mafře měla. Jo. Na Mladé frontě ještě jich pár je, ale není jich mnoho. Není moc. No a zlepšuje se to, nebo se to spíš? Protože on jako ten trh prožívá sám o sobě v rámci těch technologických změn. Já si myslím, že spíš je problém v tom, že vlastně tady nevyrostla nová generace novinářů, že všichni jsme začínali po tom roce 89 a pak se bohužel stalo jakousi modou to, že spousta novinářů hned chce dělat ty velké kauzy, pokud možno dostat se do televize a pak nastoupit jako mluvčí někam na nějaký úřad nebo do nějaké firmy, nebo jít rovnou do PR-u. Ale je tady málo mladých lidí, kteří přišli až vlastně po nás, jako by ta další generace, kteří u toho zůstali. Pár jich tu je, to jsou ti nejzarytější, talentovaní, kteří vydrželi, ale tak, jak to pozoruju, tak většina těch mladých to bude jenom jako odrazový můstek k další kariéře. No jak vy to máte s PR? PR je oblast, kdy se snaží často narvat článek, který se tváří jaksi seriózně, ale přitom je to... Máte na to nějaký způsob, jak hlídat, aby se vám nedostaly takovýhle texty do novin? Tak pro nás je vždycky důležitý, jestli ta informace je pravdivá. Mm-hmm. A samozřejmě zkoumáme i motivy toho, proč tu informaci dostáváme, právě protože může člověk někomu nevědomky posloužit, ale hlavní kritérium toho, jestli to je pravda, je to stejný jako s OKD, je to pravda nebo to není pravda. Tam ještě ale vysvětlují kolegové novináři, že jste to určitě dostali od pana Babiše z ministerstva financí. Ne, to jsme teda opravdu nedostali a myslím si, že... No ale oni to vědí. Oni to vědí, protože u toho nebyli, tak to prostě vědí. Ale je to tak, že právě proto, že nechceme vyvolávat žádná taková podezření, tak co se týče ministerstva financí, vždycky si žádáme o informace podle zákona 106, máme na všechno doklady a nic jsme na zlatém podnose nedostali. No ale třeba... Upřímně nás by to ani nebavilo. Ono, jako to vlastně není žádná práce. Pokud něco dostanete na zlatém podnose, tak tam ta vaše přidaná hodnota není žádná a radost z toho, že jste na něco sám přišel, něco sám odhalil, podařilo se vám tu mozaiku poskládat, tak to tam prostě není. A většina z nás to prostě pro tu radost dělá. No ale jak byste to u řady těch kauz dělala? Vy jste často přišla jako první s nějakýma sděleníma nebo s něčím, co jste objevila nebo získala, že jo, někde? Tak jak se to dělá? Jak získáte ty zdroje? Oni k vám musí mít důvěru, teda, že vám to pustějí, protože vy jste ostatně byla dokonce odsouzená za to, že jste nechtěla prozradit zdroj, že jo? Ale na začátku oni nemůžou vědět, jestli jste důvěryhodná, že jo? To ne, tak většina těch lidí, ta důvěra se buduje dlouho. To asi není tak, že by vám někdo věřil úplně z fleku, protože přece jenom jsem cizí člověk pro ně. Ale oni vám musí něco dát, jinak ten novinář, když nic nezíská, nemá ty zdroje. Ale ono to je spíš tak, že většina těch dobrých novinářů, který znám, tak prostě jsou úplně obyčejně zvědaví. Jo. A když chtějí na něco přijít a když něco chcete, tak většinou prostě toho dosáhnete. Mm-hmm. A když jste zvědaví a chcete přijít na to, jak se odehrál nějaký příběh, tak proto uděláte všechno. A zjistíte si, kdo by tak jako o tom mohl vědět, za těma lidma zajdete a když se vám podaří je přesvědčit, že ty vaše pohnutky jsou takový, že jenom chcete zjistit, jak to ve skutečnosti bylo, tak vám to dost dveří otevře. No ale proč teda na druhou stranu těch kauz se často objeví málo, nebo je to tak, že se objeví jedna, pak oni všichni dokola píšou. Ale jenom jeden ji objeví, že jo? A těch objevů, který mají jaksi konkrétní podklad, že skutečně vidět věrohodně, že to teda je pravda, těch za stolik není. Ale pak všichni komentují ze všech stran a spekulují o té jedné zdrojové informaci a žijou teda na tom, že informují o tom, co sami četli. Že? Tak to taky záleží na tom, jak silná ta informace je, protože když je to jaká kauza jednoho dne, tak druhý den už vlastně po ní pes neštěkne a nikdo si ji nevěnuje. A když je to něco většího, jako je OKD, no tak toho prostě všichni propírají zleva zprava a nejvíc vtipný mi vždycky na tom přijde, říká, no a proč neuděláte ty ostatní, proč neuděláte privatizaci tady tu a tam tu, ale že by někdo z nich šel a udělal to sám, to jsem si teda nevšimla. No a mně dokonce přišlo, že se míň věnovali té podstatě té kauzy, než tomu, že jste to zveřejnili.
No, protože to je nejsnadnější. My jsme jakoby v tomhle směru asi z jejich pohledu snadný terč, protože vždycky můžou říct, to jim řekl Babiš, aby to udělali. No. A na to já vždycky můžu říct, to prostě není pravda. Udělali jsme si to sami, my jsme si to sami vymysleli, my jsme na tom prostě měsíce pracovali a tady je výsledek. No, na druhou stranu noviny, že jo, prožívají trošku krizi, všechny tištěný média v rámci těch technologických změn. Mirku, nespí. Mluvím o tabletech. Já pozorně poslouchám. Ne, já mluvím o tabletech teď. A já jsem předplatitel. Ty seš předplatitel. Tak pak dostaneš bonbon. Za... No, ale jak se vyrovnáváte s tím? No, je to... Zaobíráte se s tím? Jednoznačně, je to samozřejmě hodně těžká disciplína, ale mám docela radost, protože skoro okolností v těchto těch dnech končí průzkum, který jsme si nechávali udělat ohledně Mladé fronty Dnes, a spousta respondentů tam říká, že pořád noviny bere jako jeden ze základních zdrojů informací a přistupuje k ním jinak než k informacím na webu, které jsou volně dostupné, protože tady za ně platí, takže očekávají nějakou kvalitu a mají alespoň z toho, co nám z těch průzkumů vychází, větší důvěru v informace, za které si prostě zaplatí. No, to chápu. A, no, ale vy přitom máte taky sama nějakou agenturu castingovou nebo na hostesky? Nebo něco? Castingovou agenturu, ano. No, tak to vám pomůže v tomhle, ne? No, já teď bohužel na to nemám čas, takže Peťko, to museli přizít za mě kolegové. Aha. Má povinnosti české mis. Takže... Máte povinnosti, to je taky. Já mám povinnosti české mis, povolání mis. Dočasně na rok. No, ale vy jste předtím dělala modeling taky, že jo? Ano, dělala od 14 let zhruba. Od 14 let? No, tak, nebo takhle, jako poprvé jsem ho vyzkoušela v 8. třídě, teda v 8. třídě, v 2. třídě, to mi bylo zhruba 8 let, kdy mě maminka přihlásila do takové modelingové školky, ale tím, že do já... Do modelingové školky? Ano. To je školka, kde vyrůstají modelky? Ne, tam jako taky ty malý modelky, co předvádí, taky to juniorské oblečení. No, že na pískovišti už dělají přehlídky, jako a tak. Aha, tady to máme. Tak to já měl kluky v podobný školce. To je z té modelingové školky, jo? Ne, tady jsem ještě mladší. Jo, ale tenhle model je pěkný. No a... Takže vy jste chodila do modeling... Tohle už je dobrý, jako. To je strašný skok mezi těma dvěma fotkama, že jo? No, ale vy jste chodila do modelingové školky, čili je vidět, že doma se s tím malinko počítalo, že byste... No, ale mě to nebavilo. Já jsem hrála tenis, a, takže jako já jsem byla víc na sport. Uh-huh. Že prostě pro mě, já jsem s tím skončila velice rychle, no a pak jsem onemocněla ve 13 letech, musela jsem se sportem skončit a ve 14 letech jsem se vrátila k modelingu, protože to není až tak fyzicky náročné. Není. Modeling není takovej hukot. A kam jste tak jako vyrazila nejdřív jako modelka? Nejdříve jsem byla v Itálii. V Itálii tam hodně Češek začíná, že jo? Tak ono to je blízko. Je to blízko a oni jako... trošku jsou nemocní z Češek, že jo? Italové. To jsem hrála. To je zase tenis. Modelingová školka? Ne, to je tenisová školka. To je tenisová školka. Ne, ale tak Italové jsou na Češky dost vysazený, ne? No, tak jako... Pískali tam poměrně. Pískali na ulici. Tak když se jim žena líbí, tak mi nevím jedno, jaký je národnosti. No. A potom teda? A v Turecku. V Turecku, to musí je zajímavý, prosím vás, v Turecku. To bylo mě zajímavý, no, připadli mě tam. A tam jste přijela v kolika letech? Mezi 17. a 18. rokem, já tam oslavil 18. narozeniny. V Turecku? Prací. Uh-huh. A jak to proběhlo, jako? Já jsem předváděla pyžama. Oni spějí v pyžamu, Turci, Mirku. Jste předváděla pyžama? Já jsem předváděla pyžama. Jsme mohli dělat spolu. Noční košile, čepička. Noční košile, taky jste předváděla? Ano. Taky, no. To by si zajímalo. Jsou, no. Jsou některý staromodní naháči, který nevědí vůbec. O co jde. Čili vy jste začínala pyžamama tam? No, a jak, ano. Jako vy jste to předváděla z obou stran, nebo jak? Ne. Tak nebo jsme tam fotili. No, ale vy se tam, jako přijedete v 18 letech do Turecka, tam čeká někdo na letišti. Ano, přesně. Řekne hello. Ano, odvezli se na... A teď vás veze někam. No, neměla jste třeba někdy obavy, jestli jedete vůbec na přehlídku? No, já jsem měla hodně velký strach, protože hlavně ze začátku oni mě neřekli, já jsem přiletěla do Turecka, oni mi neřekli, ať se nevybaluju, že druhý den mě přestěhují. No a odjela jsem na práci, vracela jsem se o půlnoci, mě odvážili úplně cizí pán. To jsem neznala. No, jako odvezl kolik jste znala lidí v Turecku na druhou stranu Turecka, jako Istanbulu. No.
A tak do nějaké temné uličky, já jsem si říkala, pane bože, jako co to je? A teď on řekl, no tak si vystupte, tady bydlíte. A říkám, prosím, já tady nebydlím. Prostě tam v Turci byla půlnoc. No v Turecku je hodně Turku. No ne, tak jako černí, je tam všude tma. No tma v noci v Turecku. Ne, tak já jsem pak jako se bála. Mají no, jsou tmavší teda některý, takže tam je obr tma. Tak mi vysvětli, že můj původní byt se dezinfikuje a... Jo, než jako nastoupíte, že ho malinko vypucujou, jo? No, ale já u sebe neměla ani krtáček na zuby, zubní pastu, nic. Takže no, to bylo jako docela... To se mě stalo stokrát asi. Co si pak recepci koupil, no. Že jsem neměla nic na přivlečení a nic, takže... Cože? Jsem neměla na sebe nic na přivlečení. No to takový běžný cestování, no. Ale, čili a tam jste byla jak dlouho v Turecku? 2,5 měsíce. 2,5 měsíce? Mm-hmm. A pak zase zpátky do Čech? Ano, pak zase zpátky do Čech. A dělala jste teda modeling? Chodila jste jako modelka, předváděla, jo? Ano, ano. Co byla taková vaše specialita? Specialita? No, tak některý jsou specialistky na spodní prádlo, a některý dělají spíš kabáty. Mě, hlavně v tom Turecku, teda tam se mě vybírali na pyžama a svatební šaty, protože pyžama mi říkali, že mám baby face. Že máte baby face, aha. No to je z té školky asi. No. No to a... asi zůstalo. A to vám zůstalo? To pak i v Česku jste dělala pyžama? Ne, to ne. Tak tady spodní prádlo, taky šaty, různou módu. No, no a teďko jako mis to tohle nebude, že jo? Tak já doufám, že v tom budu pokračovat. No potom až, ne? Jako v období toho roku máte řadu těch... Tak teď mám taky přehlídky. Příští týden mám přehlídku v Paládiu, pak mám přehlídku pro hodinky. No, to začnou tyhle ty. Ale nějaká příprava na tu přehlídku, kromě stravy? Ani strava. Ani strava, ne? A cvičíte teda jako kvůli postavě? No, já moc cvičit nemůžu. Jo, vy cvičit nemůžete vlastně. No právě, jako z těch zdravotních důvodů. No a ty míry třeba hlídá to někdo? Že vás přeměřejí kontrolně jednou měsíčně, jak to vypadá? Ne. Ne? Ne, že řeknou, holka, pozor s tím pasem, jo? Ne, to mi nikdo neříká. No ne, ale se to kontroluje, že jo? Byste mohla... Tak Česká město nekontroluje. No, a však... nikdo jiný mě nemá kdo kontrolovat. No, že za půl roku byste se mohla tak proměnit, že by žasli, že jo? No, tak bych asi neměla práci. No to byste neměla práci, já vím, no ale tak... Nebo tak teďka je tam moda XXL, tak třeba... XXL. No a přítel vám v tom pomáhá teďko teda, jo? Ano. No a vy pak byste se chtěla vrátit k tomu vašemu podnikání, to znamená ty hostesky a tenhle ten servis? No, jak se to bude vyvíjet. Já doufám, že třeba Českámi díky ní získám jiné nabídky. No, to vám pomůže propagačně. No, tak já když jsem tam malá, tak jsem hrála v divadle, tak třeba herectví, to by mě bavilo. Vy byste chtěla být herečka? No tak to nejde. Pro mě zajímavý to zkusit. No to na to, jako že jste hezká, není žádná kvalifikace, tak to my bychom s Mirkem vůbec nehráli, jako. To nejde. Herectví a krása, to jako, může se stát, že jste krásná a talentovaná herečka, ale to, že jste krásná, neznamená, že máte předpoklad být herečka. To samozřejmě. Ale modelky si to často myslí. Tak za zkoušku nic nedáme. Já vím, ne, ale vždycky mě to trošku fascinuje. A modelingem se nedá živit na do smrti, že? Což je modeling? Modelingem se nedá živit na do smrti. No modelingem se nedá živit na do smrti, a to spoustou profesí, ne, ale... No,